Ahoj, vítejte u kosmických novinek. Pojďme na to. Indická kosmická agentura provedla zkoušku záchranného systému budoucí kosmické lodi Gaganyaan. Raketa s prototypem odstartovala v sobotu o 6:30 ráno středoevropského letního času. Povedlo se to ale až na druhý pokus. Při tom prvním se odpočet zastavil těsně před startem. Zhruba po 61 sekundách letu ve výšce 11,8 km se při rychlosti 1,2 Mach kapsle od rakety oddělila. Setrvačností pak pokračovala až do výšky přes 17 km. Následně se otevřely padáky a Gaganyaan přistál ve vodách Bengálského zálivu. Z něj ho pak vylovilo indické námořnictvo. Celý let trval 9 minut a 42 sekund. Záchranný systém Gaganyaanu má hned 5 typů motorů na tuhé pohonné látky. Mají totiž různé funkce a aktivují se podle právě probíhající fáze letu. Kapsle také používá hned 10 různých padáků. Indická kosmická agentura prohlásila zkoušku za úspěch a připravuje další testy. Posádku Gaganyaanu budou tvořit 3 astronauti a na nízké oběžné dráze můžou strávit až 7 dní. Kapsly má do vesmíru vynášet raketa LVM-3 v úpravě pro starty s lidskou posádkou. K testu záchranného systému ale agentura použila speciálně upravený boční stupeň rakety GSLV. A kdy Gaganyaan s lidskou posádkou odstartuje? Aktuálně je první mise plánovaná na rok 2025. Starship 26 provedla na Starbase statický zážeh jednoho motoru Raptor. Cílem bylo simulovat orbitální manévr, který navede loď na přistání. Starship 26 na rozdíl od běžných prototypů nemá tepelný štít ani kormidlovací křidelka. Nepřečkala by tedy průlet zemskou atmosférou a jestli se nakonec podívá do vesmíru, zůstává ve hvězdách. Starship 25 mezitím dál čeká na povolení ke startu. SpaceX ji v uplynulých dnech několikrát sesadila a znovu vysadila na booster Super Heavy 9. V plánu jsou další předstartovní testy a nakonec i zkouška tankování a odpočtu. Na Starbase také v minulém týdnu pracovali zaměstnanci Fish and Wildlife Society, kteří mají posoudit dopady systému chlazení rampy na okolní přírodu. A v americkém kongresu proběhlo slyšení k regulaci komerčních letů do kosmu. Na něm vystoupil viceprezident SpaceX a bývalý zástupce ředitele NASA pro lety s lidskou posádkou Bill Gerstenmayer. Problém podle něj způsobuje nedostatečná kapacita federální letecké správy v době, kdy počet komerčních misí narůstá. Úřad má omezený počet zaměstnanců a nestíhá všechna povolení zpracovat. SpaceX tak například odložila některé mise Starlink z Kalifornie, aby zaměstnanci federální letecké správy mohli soustředit své síly na Starship. To ale neznamená, že by tempo vypouštění Starlinků zpomalovalo. V minulém týdnu s nimi Falcon 9 startovali hned 3x. Nejprve ve středu z rampy SLC-40 na Floridě. První stupeň letěl po 16. a opět úspěšně přistál na plošině Just 3D Instructions. V sobotu pak jiný Falcon 9 startoval z Vandenbergovy základny v Kalifornii. I tento stupeň letěl po 16. a po misi v pořádku přistál na plošině Of Course I Still Love You. Rekordní byl ale nedělní let, který proběhl taktéž z floridské rampy SLC-40. Falcon 9 při něm vynesl hned 23 Starlinků o celkové hmotnosti 18 400 kg. Šlo tedy o nejtěžší náklad Falconu 9 ve znovu použitelné konfiguraci. Tento stupeň letěl po 4. a po odpojení v pořádku přistál na plošině A Shortfall of Gravitas. SpaceX také na rampě SLC-40 pokračuje v konstrukci věže pro posádku. Aktuálně mohou posádky startovat jen z floridské rampy 39A. Případná nehoda během startu by tak zkomplikovala přístup Spojených států k mezinárodní vesmírné stanici. Nová věž taky umožní SpaceX urychlit výstavbu infrastruktury pro Starship právě v areálu rampy 39A. Blue Origin představil orbitální tahač nazvaný Blue Ring. Tahač má působit na oběžné dráze Země, v okolí měsíce a do budoucna i dál. Zařízení může vypouštět družice nebo je přepravovat na jiné oběžné dráhy. Nabízí také přenos dat. Blue Origin počítá s doplňováním pohonných látek přímo na orbitě. Maximální kapacita tahače je přes 3 tuny a najednou sveze až 12 různých nákladů. Má být také kompatibilní s běžně používanými raketami. Není tedy limitován pouze na chystaný nosič New Glenn. Bližší podrobnosti, jak už je u firmy tradicí, neznáme. Není tedy zatím jasné, kdy poprvé poletí, ani kolik budou služby tohoto tahače stát. Vrtulníček Ingenuity pokořil na Marsu rychlostní rekord. Stalo se tak během 62. letu 12. října,
kdy se stroj pohyboval rychlostí 10 metrů za sekundu. Urazil přitom 268 metrů. Celý let trval 121 sekund a stroj vystoupal do výšky 18 metrů nad povrch Marsu. Ve čtvrtek 19. října pak vrtulníček startoval znovu. Podle předběžných údajů tentokrát uletěl 588 metrů a tuto vzdálenost překonal za 142,6 sekundy. Od vozítka Perseverance je tak vzdálen téměř 600 metrů. Cílem tohoto letu bylo přemístění vrtulníčku. Webův dalekohled objevil v atmosféře exoplanety WASP-17b krystaly křemene. Exoplanetu bychom našli v souhvězdí Štíra a od Země je vzdálena přes 1000 světelných let. Jde o plynného obra 7x většího než je Jupiter. Panují na něm teploty přes 1500 stupňů Celsia. Zároveň je zde ale extrémně nízký tlak, zhruba tisícina tlaku v porovnání s tím na zemském povrchu. Právě díky tomu v jeho atmosféře vznikají krystaly křemene o velikosti 10 nanometrů. A protože je WASP-17b ve vázané rotaci a jedna jeho strana je vždy přivrácena k mateřské hvězdě, teplotní rozdíly způsobují větry o rychlosti přesahující 1000 km v hodině. Když krystaly přivanou na přivrácenou stranu, vypaří se. Na noční, odvrácené straně pak opět vznikají. Výzkum, na kterém se kromě Webova dalekohledu podílel i Hubbleův dalekohled, pomáhá pochopit vznik a chování oblačnosti u exoplanet. Z dnešních kosmických novinek je to všechno. Na viděnou za týden a hlavou vzhůru.